nevím, přátelé. Na horách to tady kolem si nevšimejte. Jsme v provozu. Toho papíru tady taky ne. To není tak. Vy si všimněte tohohle udělávka, který patří do vaší vidle celé. Dnes bude trochu techniky. A pozorní by měli být hlavně ti, kteří mají na svém Cannondale leftenu. Před nedávnem přišel Cannondale s informací o možný výměně vzduchové části SOLAR pro lefty za novou verzi TwoSpring. V první řadě je třeba říct, že se nejedná o žádnou svolávací akci způsobenou vadným dílem, ale o dobrovolný upgrade, zajišťující ještě lepší chod vaší vidlice lefty. Tento úkon pro vás zajistíme při splnění potřebných záležitostí zdarma. Upgrade je možné použít pro všechny vidlice lefty Hybrid 2.0 a Supermax od roku 2014. Výměna je případně možná i pro starší vidlice s manžetovou prachovkou. To však již za plnou cenu, která byla stanovena na 1899 Kč. Abychom vám mohli nový TwoSpring dodat zdarma, musíme splnit všechny náležitosti jako v případě reklamace. Pro vás, naše zákazníky, to bude znamenat dodést kolem hlavně doklad o prodeji a případně warranty card. O ostatní se již postaráme za vás. Jen pro představu, musíme distributorovi dodat fotokola, výrobního čísla rámu, vidlice i samotné olejové patrony. Akce výměny TwoSpring není časově omezena a lze ji provést kdykoliv po předchozí domluvě s námi. V případě, že nyní vaše lefty funguje zcela bez problémů, můžete ji v klidu jezdit a výměnu spojit až s pravidelným servisem. A více informací navštivte náš blog.